Ahoj, já jsem Groldir. Aktuálně na svých streamech, ať už to je na Twitchi nebo na TikToku, ukazuju lidem z Microsoft Flight Simulatoru jejich města, místa, a nejenom třeba jejich, ale i ty, co je zajímají, co by chtěli vidět na světě. Převážně tedy, ale jsme v České a Slovenské republice, se držíme. No a tam vznikl takový nápad od jednoho z diváků. Protože na tom streamu třeba nemůže čekat dlouho, než se dostane řada na jeho město, před těch přání je tam hodně, tak jsme přišli na věc, že ty města budu natáčet samostatně a dávat je na YouTube. Takže i vy ostatní, co chcete vidět vaše město, tak se dočkáte jednak na streamu, to můžete vidět živě, a nebo tady ve videu. Schválně první město jsem zvolil Olomouc, protože město znám dobře, že jo, jsem Olomoučák, takže podíváme se napřed na Olomouc a vy mi napište, jaký místa poznáváte, jestli jste našli váš dům, a hlavně mi napište do komentářů, jaký mám udělat další město, protože to bude zajímavý, co vy budete chtít vidět jako další město z Microsoft Flight Simulatoru. Je to na vás, ukažte v komentářích, kdo tam bude mít nejvíc komentářů, jaké město, tak zvolíme a ukážeme si to jako další. Takže užijte si let a uvidíme se i na streamech, na Twitchi nebo na TikToku. Čus!